Hezké odpoledne, dámy a pánové, vítejte na tiskové konferenci ke spuštění nového portálu Středočeského kraje. Vítám zde hejtmanku Petru Peckovou. Dobrý den. Předsedu komise pro ICT a digitalizaci Tomáše Cmudu. Vedoucího odboru informatiky Daniela Rekose. Dobrý den. Vedoucího oddělení digitalizace Ondřeje Šiníčka. Dobrý den. Pro případné dotazy je tu taky konzultant kraje pro oblast digitalizace a inovací Michal Bláha. Prosím paní hejtmanku o úvodní slovo. Tak hezký den, já vás tady všechny vítám a jsem nesmírně ráda, že vám můžeme dnes představit náš nový středočeský web. Mám z toho opravdu radost, protože to, že budeme pracovat na novém webu Středočeského kraje, jsme věděli opravdu od počátku, od našeho nástupu sem do vedení Středočeského kraje. Ta práce byla dlouhá, byla usilovná a byla proto, že jsme vlastně nechtěli jenom změnit třeba design, grafiku a udělat ten web nějak obrázkově a vizuálně hezčí, ale že jsme chtěli, aby byl i velmi účelný a aby byl prostě mnohem lepší v celém svém obsahu a samozřejmě i tom vizuálním vyznění. Také mám velkou radost, že ten web už se nemusí jmenovat kr.středočeský.cz, ale že ten web se může jmenovat středočeskýkraj.cz, protože v minulosti doménu Středočeského kraje dlouhé roky vlastnil spekulant, který skupoval domény institucí nebo firem. My jsme s ním pak začali vyjednávat. Za tu práci na tom vyjednávání bych moc chtěla poděkovat starostovi Černošic Filipovi Kořínkovi a právě Michalovi Bláhovi, protože ta vyjednávání byla poměrně složitá. Ale my jsme věděli, že když podáme soudní žalobu, takže na jejím konci nebo na konci toho sporu by pravděpodobně podle názoru právníků bylo to, že tu doménu nakonec získáme. Takže na základě toho jsme si stanovili nějakou částku, kterou jsme ochotni do té domény dát a za tu částku tu doménu vykoupit. Ale tak jednoduché to nebylo, protože onen člověk nechtěl s námi uzavřít smlouvu. Byly ty procesy na kraji mnohem složitější, nemohli jsme vzít peníze a vykoupit ta práva k té doméně, takže v tom opravdu velmi pomohl pan starosta Černošic Filip Kořínek doménu prostřednictvím toho člověka, nebo od toho člověka vykoupilo právě město Černošice a my pak prostřednictvím Černošic jsme získali tedy na základě smlouvy tu doménu do vlastnictví Středočeského kraje. Takže teď je již pod námi a já věřím, že už ji nepustíme. Ale současně bude samozřejmě fungovat i ta doména původní a bude přesměrována na doménu Středočeský kraj, ale o tom vám už pak řeknou podrobnosti kolegové. Ten původní web, nebo ten stávající web, který ještě stále funguje, on je to z mého pohledu web, na kterém najdete vlastně skoro všechno, ale najdete to velmi složitě, po dlouhém hledání a velmi často to hledání pak vzdáte a máte pocit, že tam ta informace není. Není uživatelsky přívětivý, to vyhledávání je velmi komplikované. A my jsme se tedy rozhodli, že změníme tu technickou stránku věci a že vlastně uděláme web, který odpovídá současným trendům, nejen tím moderním vzhledem, ale také tím, že bude vlastně uživatelsky přívětivý, bude se člověk těm informacím dostávat mnohem lépe a bude daleko intuitivnější a od té intuitivnosti a uživatelské přívětivosti pak bude povídat kolega Tomáš Zmuda, který na tom pracoval. Pak musím říct, že to, k čemu ten nový web bude sloužit, souvisí i s daleko větší transparentností. My jsme už od počátku slibovali občanům Středočeského kraje, že budeme otevření a transparentní. Už teď najdete na stránkách Středočeského kraje nebo na webových stránkách kraje všechny smlouvy nad 10 000 korun, které zveřejňujeme. To je vysoce nad limit nebo nad požadavek zákona, který je 50 000 korun.
publikujeme platy a odměny nebo řád odměňovací vedoucích pracovníků úřadu. Publikujeme veškeré uzavřené dohody o provedení práce a o pracovní činnosti, tedy DPP, DPČ, takže už to nejsou ty externisti, kteří jsou utajení a nevíme, kolik vlastně kraj stojí a co je jejich náplní práce. Je na webových stránkách i veřejný diář hejtmanky. Já jsem na veřejný diář byla zvyklá už jako starostka Mnichovic. Už mnoho let ho používám a hned od mého nastoupení vlastně jsem do pozice hejtmanky, tak je veřejný diář na stránkách kraje. Tam mohou občané vidět, co mám ve svém pracovním programu, jaká absolvuji jednání. Máme v neposlední řadě na webu živé přenosy ze zastupitelstva, ale to, co je novinka také od našeho nástupu, tak jsou tam i zpětně záznamy těch předchozích přenosů, protože to dříve nebylo. Samozřejmě publikujeme veškeré podkladové materiály na jednání zastupitelstva kraje. Rozhodně to mezi kraji není nic obvyklého. Je to velmi neobvyklé dopředu zveřejňovat podkladové materiály na zastupitelstvo a zveřejňujeme, nebo budeme teď zveřejňovat spolu s tím novým webem, to nám právě ten nový web umožní, protože umožní daleko lépe editovat různé věci a měnit požadavky, tak umožní zveřejňovat i podkladové materiály na radu Středočeského kraje. Rada je ze své podstaty neveřejná, my ale v rámci transparentnosti chceme občanům kraje právě otevřít i tu část rozhodování, která se týká rady, takže i materiály, které budou na radu, budou veřejné dopředu. Budou samozřejmě v anonymizované podobě, protože v rámci zákona o GDPR my musíme některé údaje osobní a jiné anonymizovat, takže budou anonymizované, pak tam bude sekce, do které budou mít přístup radní a to je tak i u zastupitelstva, ti mají ty materiály samozřejmě pro své rozhodování v neanonymizované podobě. To, co plánujeme zveřejňovat do budoucna, hodně díky práci právě tady třeba Tomáše Zmudy, je i vlastně platforma Golemio a otevřená data na platformě Golemio. Teď se ještě do budoucna bavíme o tom, jakou použijeme platformu pro to, aby ta data byla také uživatelsky v pěkném formátu a lidé se i pokochali tou grafikou, nejenom tou vyloženě datovou platformou, kterou poskytuje Golemio. Já si myslím, že se podařilo toho v oblasti digitalizace za ty 2 roky udělat opravdu mnoho. A já bych chtěla moc poděkovat celému týmu, tak jak tady sedí po mém boku. Je to jednak vedoucí odboru IT Dan Rokos, který je opravdu odborníkem na svém místě a já mu moc děkuju za veškerou jeho práci, kterou dělá tady pro oblast IT, protože mnoho občanů si vůbec neumí představit, jakou práci obnáší vlastně to správně pracovat s dokumenty, ale současně mít možnost si je sdílet, ale tak, aby neunikly ven, protože v nich jsou údaje, které jsou citlivé, jsou to třeba spisy, které musí krajský úřad řešit, je to spisová služba, je to opravdu, jsou to ne tisíce, ale miliony dokumentů a dat, se kterými musíme pracovat a to je všechno vlastně v rukou odboru IT. Který poskytuje ten support dovnitř, ale nejenom, protože nejenom se to samozřejmě týká 700 lidí v tomto domě, ale týká se to i propojení třeba s hlavním městem Prahou, s různými servery a tak dále, úložištěmi, je to velmi složitá problematika. Pak bych chtěla poděkovat Ondrovi Šimíčkovi, který je vedoucí oddělení digitalizace a právě zprocesovává ty novinky, které nás napadají v oblasti digitalizace. Hodně se věnuje třeba i věcem souvisejícím s vysokorychlostním internetem nebo s mobilním signálem. Jedná s operátory mobilních sítí o zasíťování třeba lokalit, kde ještě mobilní signál není úplně běžný. Jedná o pokládce vlastně chrániček na vysokorychlostní internet a zase celá řada procesů, mohla bych a celá řada projektů, o kterých bych mohla tady dlouho vyprávět.
Pak je tady Tomáš Zmuda, který je teď nově předsedou Komise pro digitalizaci, která je poradním orgánem rady. Předtím byl místopředsedou výboru pro digitalizaci, která je poradním orgánem zastupitelstva, ale mnohem více právě agendy má v oblasti rady, to znamená z výboru jsme udělali komise a Tomáš je pro tuto funkci uvolněný a opravdu je velkým přínosem pro oblast digitalizace. A pak bych moc chtěla poděkovat Michalovi Bláhovi, který vlastně po našem nástupu na kraj tady byl takovým hlavním sparring partnerem v těch změnách digitalizačních a který tady pracuje právě na základě smlouvy o provedení práce DPP. Máš, DPČ máš činnosti opravdu ani jedno z toho DPP nebo DPČ. Každopádně můžete to najít na webu, tam si Michal Bláhu najdete. Nicméně on tu svoji aktivitu tady ve Středočeském kraji vlastně ponižuje až téměř teď už na nulu, protože jsme už zavedli řadu procesů, podařilo se to, nastoupil Ondra Šimíček jako vedoucí oddělení, takže vlastně tu poradenskou činnost jsme postupně utlumovali. Tak to je asi tak za tento tým a teď se vracíme zpátky k webu a předávám slovo Tomášovi Zmudovi. Ještě jednou dobrý den. Když se vrátím úplně na začátek, my jsme celou tu stavbu nového webu rozdělili na dvě části. První bylo provedení vůbec obsahové analýzy a design vzorů nebo prototypu a na základě toho jsme se až odpíchli při tvorbě, při aktualizaci toho podvozku nebo backendu. Ta obsahová analýza tu prováděla společnost Optimify SRO, která vyhrála veřejnou zakázku a celkem to stálo nějakých 650 tisíc, včetně DPH, a oni provedli hlavně kvantitativní analýzu návštěvnosti, vzali kompletně celý rok 2021, a ze 750 tisíc unikátních návštěvníků, kteří si zobrazili přes 2 miliony stránek na krajském webu, vytáhli to nejdůležitější a to je, co vlastně návštěvníky zajímá, co hledají, kam se nejčastěji dívají a jaké informace máme poskytnout a v jaké formě. Rozdělili tři cílové skupiny, tedy občan, firma, obec, a od toho jsme vlastně postavili celé to menu i to vyhledávání, které bude, respektive postupně ho odledujeme tak, aby splňovalo a aby každá ta cílová skupina si našla snadno to, co potřebuje. A využili jsme metodiku na tohle, nebo využili na tohle metodiku Ministerstva vnitra. Ministerstvo vnitra právě zveřejnilo, respektive provozuje takzvaný design systém. Je to šablona pro weby veřejné správy. Úplně nejčastějším, největším příkladem je doména gov.cz, v případě znáte datové schránky, nebo velmi oblíbený v tu dobu COVID portál, který byl právě založen taky na design systému. My jsme si řekli, že ušetříme veřejné peníze, že nebudeme vytvářet nový design a několik set tisíc korun jsme ušetřili tím, že jsme prostě použili tuto vládní šablonu design systému, a což nám ušetřilo čas i peníze. A hlavně jako první kraj se vlastně vydáváme cestou sjednocování těch webů veřejné správy a věříme, že nás další budou následovat. Co ještě důležitou část, kterou Optimify dělalo, tak byly hloubkové rozhovory s jednotlivými odbory, se zástupci těch jednotlivých odborů tady na úřadě a potřebovali jsme celý ten obsah přes těch 2000 stránek rozdělit do třech kategorií. To znamená stránka, která se musí převést na nový portál v nezměněné podobě, stránka, která se je možné ji upravit do čitelné podoby, anebo stránka, která se třeba i nemusí, která není důležitá a můžeme ji zahodit tak, abychom zjednodušili ten obsah. Použili celkově k tomu vytvoření toho prototypu a nastavení toho menu dvě metody. První jsou teplotní mapy, hotjar analýza, díky který se sledovala návštěvnost. Můžeme překliknout na hotjar? Jo. Tady se můžete podívat, jak vypadá ta teplotní mapa, to znamená, když ten uživatel otevře stránku, tak kam se podívá, kam zamíří myší. A z tohohle se vycházelo právě při poskládávání toho obsahu. Vlevo vidíte stránku dotací, matici dotací, a napravo je stránka kariéra neboli volná pracovní místa a tam se vlastně sledovalo, co uživatele zajímá.
Když se ještě podíváme a vrátíme se na tu analýzu obsahu, na tu návštěvnost, tak nejnavštěvovanější stránka na stávajícím webu byl telefonní seznam, nečekaně, ale když očistíme interní přístupy a podíváme se na to, co zajímá vlastně občany nebo respektive ty cílové skupiny mimo krajský úřad, tak v tomto pořadí to byly dotace, volná pracovní místa a potom odbor školství. To jsou čtyři vlastně nejnavštěvovanější stránky. Proto vlastně, když se podíváme na ten prototyp, který byl vytvořen, ještě jednou prosím, tak ono to není vidět. Nicméně ten odbor školství, tam jsme si vzali jako příkladem toho, jak vytvořit tu stránku co nejjednodušeji. Zároveň vlevo vidíte tedy vlastně pro toho občana, aby snadno našel tak ten portál služeb, to znamená, že to, co hledá, to, co si potřebuje vyřídit, a pod tím jednotlivá matice těch dotací, která vlastně odpovídá těm skupinám tak, aby vlastně ten uživatel našel snadno tu dotaci, kterou hledá, protože to je opravdu nejnavštěvovanější stránka po tom telefonním seznamu. Ještě je tady jedna ukázka, a to je právě sekce kariéra nebo volná pracovní místa, což mě osobně překvapilo, ale opravdu to byla tedy třetí nejnavštěvovanější stránka. A teda seznam kontaktů, který je nově předělaný, tak aby vlastně fungovalo skvěle vyhledávání, než by na tom stávajícím nebylo, tam je taky vyhledávání funkční, ale tady je to rozčleněno ještě pod jednotlivé odbory a dá se vyhledávat i v těch jednotlivých odborech a lidi přímo konkrétně na ty odbory. Potom teda úplně v finále bylo provedení takzvaný tree testing, to znamená otestování toho menu navigačního, jestli je to zlepšení pro ty uživatele, takže společnost Optimify vybrala tři cílové skupiny, z každé skupiny několik uživatelů, kteří v životě neviděli ani stávající web, ani nový web, posadili je k počítači a dále dostali za úkol najít určité stránky, určitý obsah na stávajícím webu a na novém prototypu, a testovalo se a postupně se díky tomu odladilo tak, aby co nejsnáz a co nejkratší formě ten uživatel našel to, co hledá. Tak to je za mě vše, já předám slovo. Já děkuji. Poprosím vedoucí odboru informatiky Daniela Rokosa. Tak přeji den. Jednou pár informací k tomu, kde je web provozován. Je provozován v technologickém centru kraje, kdy hlavní technologické centru je tady ve Zborovské, to znamená v hlavní budově, a záložní centrum je v nemocnici Kladno. Je potřeba zmínit, co tady nepadlo, že CMS systém, který je nasazen ve verzi 7.4 Lifer portálu, je komunitní verze. To znamená, šli jsme tou neplacenou verzí, na který web běží. Z pohledu technologie je zajímavý to, že jako jediný kraj máme implementováno prostředí HCI, to znamená, jako jediný kraj ze všech krajů používáme nové technologie a jsme připraveni na e-government cloud v souladu s informační koncepcí České republiky a s dalšími dokumenty. V případě, že budou nějaké dodatečné otázky na technologie, tak já jsem samozřejmě k dispozici. Asi předám kolegovi další slovo. Dámy a pánové, dobrý den. Já jenom krátce řeknu vlastně, co ta práce obnášela. Jak řekla paní hejtmanka, nebylo to jenom o tom vlastně ten obsah vzít a dát do toho nového webu, ale bylo to také vlastně ten obsah s těmi uživateli v rámci úřadu projít. Jenom pro vaši informace, to bylo 2200 webových stran, které se potřebovalo projít, udělat se s nimi revizi a říct, jestli ty informace jsou skutečně relevantní, tak aby ten návštěvník toho webu si neodnášel pocit, že těch informací je moc, ale cíl byl, aby se o tom z toho webu dozvěděl ty základní informace, které jsou pro něho relevantní. My jsme dělali, jednak jsme dělali automatickou migraci, rovná se, to se skutečně přinášelo přes automaty a následně se to upravovalo, ale speciálně třeba dotace, které vám v rámci ukázky ukážeme, to se migrovalo ručně, kde se dělala vlastně aktualizace toho obsahu, dělala se aktualizace příloh a vlastně to celé menu a ta struktura řazení těch dotací, ta se vytvářela kompletně manuálně. Tak to jenom k té migraci dá taková jako zajímavost a teď přidávám slovo dál. Tak já děkuju a nyní nás čeká asi to, na co všichni čekáte, nejvíce ukázka toho nového webu. Já prosím pana Zmudu, jestli by nám ukázal, jak ten
Webový, jak už teda říkala paní hitmanka, stránka běží na doméně středočeskýkraj.cz. Zhruba týden předpokládáme, že poběží oba dva weby, tak aby si uživatelé mohli zvyknout na přechod na nový portál. Jak jsem říkal, to nejdůležitější, co lidi hledají, dotace, tím pádem má svoje hlavní políčko v menu. Stejně tak kariéra, stránka s nabízenými volnými pozicemi nejen Středočeského kraje, ale i našich příspěvkových organizací. A samozřejmě kontakty, nejenom telefonní seznam, ale i kontakty na obce, případně kontakty na příspěvkové organizace, které zřizuje kraj. A vlastně to nejdůležitější, co návštěvník hledá, tak je sekce vždycky hlavní témata. A tam je rozcestník těch nejdůležitějších nebo nejzajímavějších oblastí. Poté v sekci naše služby už jsou právě dle jednotlivých odborů ty služby, které ty odbory poskytují nebo které nabízejí, ty nejčastěji hledané, ať je to třeba nostrifikace ve školství, zápisových lístků či odkazy na mapovou aplikaci GIS takzvaný. Stejně tak tedy vyhledávání, nejčastěji vyhledávané informace, to zabírá tu největší obsah. Poté zde je takzvaný karusel se aktualitami, je tady vždy vybráno část těch nejnovějších aktualit, které zrovna byly na web nahrány, s tím, že je tady poté tlačítko všechny aktuality, které přesměrují uživatele už na samostatnou stránku s přehledem všech aktualit, které jsou nově štítkovány, dají se snadno vyfiltrovat v levém menu a poté už je to standardní aktualita, tak jak bylo na stávajícím webu. Když se vrátím zpátky na úvodní stránku, tak poté je zde takový malý rozcestník portálů, které by vás mohly zajímat. Jsou to nejen portály, které přímo Středočeský kraj zřizuje, ať je to Středočeský platební portál, či portál příspěvkových organizací, ale jsou to i odkazy na naše instituce, které jsme zjistili z té analýzy návštěvnosti, že uživatelé nejvíce zajímají. Poté je zde další takzvaný karusel projektů zajímavých, které Středočeský kraj provozuje, s tím, že to určitě budeme postupně aktualizovat, doplňovat, tak aby když přijede nový projekt a budeme ho chtít zvýraznit, tak ho dáme sem do toho karuselu. Poté je zde modul, který stahuje videa z kraje, jednoduše řečeno jsou to vždycky tři nejnovější videa z krajského YouTube, takže vlastně vše, co dáme na YouTube, tak ty nejnovější budou tady, s tím, že tady opět tlačítko všechna videa, které přesměrují na stránku, kde už jsou kompletně všechny. Poté jednoduchý odkaz na přímý přenos jednání zastupitelstva kraje a poté úřední hodiny pro veřejnost a patička. Jak vidíte, je to výrazně zjednodušené oproti stávajícímu webu, žádné postranní sloupce, vše je na jedné stránce, tak aby to vlastně ten obsah byl co nejjednodušší, aby hlavně splňoval teda ten princip toho design systému, tak jak byl navržen. A ještě ukážu teda tu stránku dotací, tu nejzajímavější. Je teda matice dotací, to odpovídá tomu prototypu, to znamená, že je to tady dle oblastí, a pak je tady filtr dle příjemce dotace, to znamená, že když jsem příjemcem fyzická osoba, tedy se můžu snadno podívat, jaké všechny dotace Středočeský kraj pro mě jako pro fyzickou osobu nabízí. Což si myslím, že je výrazná změna oproti stávajícímu stavu, kdy vlastně jednoduše vlastně poskytneme to, co kraj nabízí, jak co se týče peněz. A pak je zde důležitá záložka kraj, která je rozdělená na dva sloupce. V levé části je teda ta samosprávná část, to znamená ta politická, ať je to životopis a odkaz na pracovní kalendář paní hejtmanky, poté je tady rada, zastupitelstvo, poté informace o hospodaření kraje, včetně prokliku na rozklikávací rozpočet CityVisor, informace o kraji, případně strategie rozvoje a v té pravé části je ten úřad, to znamená kontakty a životopis pana ředitele, úřední deska, důležitý modul, organizační struktura a jednotlivé odbory. Dle jednotlivých odborů už se potom uživatel dostane na stránky těch odborů, kde už je pak těch informací mnohem více. To znamená, opravdu už potom chci do toho detailu, takže přes odbor dopravy už se dostanu na web přímo odboru dopravy. Jak už vidíte, to menu vypadá trochu jinak, tak aby uživatel poznal, že už není na hlavní stránce úřadu, ale že už je na konkrétní odborné sekci.
A zde už jsou potom informace konkrétní, třeba v odboru dopravy, co dělají správní činnost, případně poté odkazy tam, kam hledá, včetně. Ještě bych možná zmínila, když byste se Tomáši vrátil zpátky tady na kraj, tak ano, vaši politici a vaši úředníci, zmíním to, děláme to pro občany Středočeského kraje, pro ně tady jsme, takže vaši politici a vaši úředníci. Pak možná ještě by stálo za to říci, že ten web je samozřejmě responzivní, což ten původní web nebyl, takže na mobilních zařízeních velmi komplikované, ní uživatelsky teď je plně responzivní. A jak jsem se ptala, je responzivní zase opět s řazením podle toho, co bylo tedy pro ty návštěvníky nejdůležitější. To znamená, řadí se to od hlavních témat dotace, školství, silniční doprava a dál podle návštěvnosti. Tak děkuji. Nyní prostor pro vaše dotazy. Pan redaktor Holakovský nemá dotaz. V tom případě já vám děkuji za účast a samozřejmě Ještě možná bych řekla jednu větu o tom, že budeme moc rádi, když nám dají občané kraje zpětnou vazbu, protože samozřejmě se s tím dá pracovat. Zmínili jsme se, že ten web bude spuštěn do ostrého provozu 1. března, ale teď na tom stávajícím webu Středočeského kraje už máte odkaz na nový web a prostřednictvím něj se můžete vlastně dostat na nový web a podívat se tedy již do něj a budeme rádi právě za zpětnou vazbu, tak aby od 1. března mohl být spuštěn už opravdu na ostro, ale ještě znovu opakuji, pakliže zadáte tu původní doménu kr.středočeský.cz, tak určitě budete přesměrováni na ten nový web, takže můžete zadávat obě dvě domény. Tak ještě jednou děkujeme za účast a přejeme hezký den. Děkujeme, hezký den.